Zdravím, tak dneska jsme v JIPu na nákup. JIP nás velmi mile přivítal, dokonce se o nás moc dobře postarali, tak jdeme na to. Vzpomněte si, že tady máme restauraci, takže podíváme se, co bychom si dali, kdybychom dneska šli třeba na oběd. Protože často se mě klienti ptají, co si mám vybrat, když už musím do restaurace. Tak tady máme dnešní nabídku. Zase, když už se bavíme o fitness, řekněme jídle, většina z vás, co tohle sledujete, tak chcete pravděpodobně hubnout, očekáváme. Tak já bych si vybral to grilované kuřecí prso zeleninový salát dip. A v podstatě, když to vezmete, tak grilované kuřecí prso je hodně málo kalorií, hodně bílkovin, což je super. Zelenina samozřejmě super, hodně vlákniny, minimum kalorií. A nezapomeňte ale, že ten dip často, když si na to dáte, nebo nějakou omáčku, majonezu a tak dále, tak vám udělá víc kalorií, než kdybyste si místo zeleniny dali normální přílohu často. Takže já osobně, že bych chtěl hodně napřísno, tak bych si dal to grilované kuřecí prso se zeleninovým salátem a dip bych si prostě nedal. A případně by si k tomu vzal nějaký kus celozrnného pečiva nebo něco takového. Vy si můžete, prosím vás, dát i třeba vepřovou kýtu na paprice s knedlíkem. Ale za prvé bude to mít o hodně víc kalorií a méně vás to zasytí za ty kalorie a máte omezený rozpočet kalorií většinou na den. Za druhé, co tam vidím, jak odhadnete přesně tu porci, když tam bude i omáčka. Jak to přesně zohledníte? A pokud budete hodněkrát v týdnu hodně nepřesní, tak to bude přesně ten případ, jak mi píšou lidi, ale Marťo, já si ale píšu do tabulek a nehubnu. Já jím 900 kalorií na den a nehubnu. Nejíš 900 kalorií na den, jíš o stovky kalorií více, proto nehubneš, jenom si o toho nejsi vědom. A často právě ty nepřesnosti to dělají. Takže ideálně v restauracích vybírat takové ty lehko zhodnotitelná jídla, které mají už tak málo kalorií a pak tam takové odchylky nebudou. Pojďme kouknout dovnitř, co tam mají na nákup. Tady máme minerální vody. Zase často se mě lidi ptají, můžu vlastně pít slazené minerálky? Můžeš pít slazené minerálky, na druhou stranu má to celkem hodně cukru, kalorií. A vemte si, cukr má na gram 4 kalorie. Jestli si vypiju tady v minerálce třeba 800 kalorií, u 2-litrové koli to třeba může cca platit, klasické nebo mirindy, tak potom 800 kalorií za den si vemte vůči vašemu rozpočtu. Jestli ženy často mají kolem 1500 kalorií, muži třeba 2000-2500, záleží jak jsou aktivní, tak si vemte, že to může být třeba polovina příjmu průměrné ženy, která chce hubnout, jenom z pití, které je nezasytí, má ještě větší chutě. Takže já, když už, tak si dám uměle slazené, samozřejmě v normě, v nějaké míře samozřejmě, v nějaké doporučené dávce, ale budu to mít s chutí sladkého, uspokojím ti tu sladkou chuť. Jsou i studie, které ukazují, že to pomáhá regulovat chutě na sladké, a tedy, že to lidem pomáhá ty uměle slazené nápoje fungovat v té dietě snáz a udržet to a nedat si třeba sladkost jako takovou. Záleží na vás. Nebo po případě, já mám rád magnézii, to jsem vám ukazoval už v Lidlu, pojďme ji zčekovat. Tak tady magnézia neperlivá, perlivá, jemně perlivá, to už je na vás. Nemá kalorie a co je super, má hodně hořčíku. A hořčík v dnešní době hodně potřebujeme, máme hodně stresu. A zvlášť, když sportujete a jste ještě ve vypětí, tak je to výborná varianta. Mi osobně vyloženě chutná. Prosím vás, pro Keyboard Ranger zase v komentářích, ne, nesponzoruje mě magnézie. Nemám doma 400 litrů magnézie za odměnu, že jsem to tady řekl. Tak a jenom abych vám to srovnal, co u těch minerálek většinou řeším je, kolik to má soli. Pamatujete nákup v Lidlu, koukněte na něho když tak, tam jsme řešili doporučený příjem soli. A když už víme, že je zvlášť v těch polotovarech a ve spoustě potravin typu dám si šunku, sýr, máme celkem dost soli, tak úplně nechci jí ještě pít, protože spíše jí máme víc, než potřebujeme a měli bychom ji omezit, než by se měli nedostatek pro většinu lidí, pokud nejste ultra sportovně aktivní. A když se díváme ten hořčík, napadá mě tady Matonka Magneska a díval jsem se, kolik má vlastně hořčíku ta versus ta, když jsem vám říkal, že tuhle preferuju, protože má víc hořčíku. A když koukneme, snad to půjde vidět i na videu, pokud vidím dobře, na litr to má 25 magnézium a tady se podívejte, 172 mg na litr. Jo, ta cena není zas tak rozdílná, prosím vás, tím neříkám, dejte si minerálku, kterou máte rádi, jo, ale když už se bavíme zase o tom, že já si kupuju vodu místo, abych pil třeba kohoutkovou, řekněme, kohoutková voda je samozřejmě na zase jiné téma, tak já si vezmu tu magnézii, protože vím, že toho hořčíku nemám dostatek, že mi prospěje a vyloženě mi chutná. Be effective. Tak, teďka energetické nápoje. Budeme se dívat i na kafe. V podstatě často se mě lidi ptají na to, co si mám dávat před tréninkem, jako mám si kupovat nějaký nakopávač. Víte, že mám svůj nakopávač Vulkan, je fajn, ale pokud prostě jste unavení, přesto chcete jít cvičit, potřebujete dát výkon, dejte si silné kafe, nebo si můžete dát nějaký energeťák třeba, jako příklad. Nemusíte to dávat. Nezapomeňte, že na kofein se adaptujete. Čím více budete pít kofein, tím menší bude mít efekt, budete to potřebovat více. Plus je omezuje spánek.
může vám zhoršit spánek, tu REM fázi spánku, ten hluboký spánek a může ho narušovat. Že vy, i když mi řeknete, ale Martio, já po kafi normálně usnu, pravděpodobně bychom vám měřili tu kvalitu spánku, tak bude horší, než když si to kafe nedáte. Že doporučuji spíš dopo, dříve odpo, je tam poločas rozpadu toho kofeinu kolem 8 hodin, takže je to celkem dlouho. Když už ale bereme, že si to dáte, spíše řekněme dopoledne, že fakt jste se rozhodli, chci si dát energeťák nebo kafe, neříkám, že musíte, já si ho dávám jednou za čas, tak já bych si vybral nějaký bez cukru. Protože zase, když už se bavíme o tom, že mám chuť na něco sladkého, tak můžu mít to uměle slazené, nebo si dám třeba nějakou zase minerálku, třeba uměle slazenou, nebo třeba když už, tak si dám radši přece nějaké jídlo sladké, to mi bude chutnat více a najím se z toho více. Nechci pít kalorie, pokud vyloženě nemusím. No a když se tady kouknem, já třeba mám rád Monstra. Tady máme Monstra. Je to čistě osobní preference, mají spoustu příchutí, mi fakt chutnají a mají i ty bez cukru. A třeba tady tenhle je fajn. Tady máte 1,3 gramu sacharidu na 100 ml. Takže v podstatě na půl litr to má fakt pár kalorií. Jo, což je fakt výborné. Když se potom podíváme, schválně se pojďme podívat na nějaký, který není bez cukru. Třeba tenhle mě napadá. Prosím vás, oni ty energetické nápoje to mají většinou velmi podobně. Prostě když je bez cukru, tak má buď fakt žádný cukr nebo minimum a je doslazený uměle. A jestli už preferujete Red Bull, tohle sem, text, cokoliv, vyberte si. A ty s cukrem většinou mají hodně cukru, ale některé mají hodně cukru, některé mají ultra hodně cukru. Tady třeba se podívejte, kdybych si vzal ten druhý, vypadá podobně. Nepodívám se na obal, nepodívám se na etiketu. Tak koukněte. Tak vemte si, že tady tohleto má 237 kalorií. Pro představu, nízkotučný tvaroh, celá vanička 250 gramů, má zhruba 165 kalorií. 100 gramů syrových brambor nebo kuřecích prs mají kolem 100 kalorií. Že 200, přes 200, 230 gramů kuřecího prsa nebo 230 gramů brambor, nebo si dám tohleto. Já si dám radši to jídlo, k tomu si vypiju tohleto a zase chcete mít za ty svoje kalorie na den co nejvíce stovek gramů nebo kilogramů toho jídla, protože potom budete sítí a nebudete mít nutkání jíst a nebude to Marťo, víš, já se potřebuji nadspat, jinak ty kalorie nedodržím. Tak vyber správné potraviny a jídla, vyhraj si s tím, časem se to stejně naučíš, bude to lehčí a budeš sytý nebo syta. A kamo, teďka mluvím na kamoše kameramana Tomáše, víš, jak jsem ti říkal, že není energeťák jako energeťák. Tak tady jsme si řekli, vemte si, 12 gramů cukru na 100 ml, má to 500 ml a celé to má 237 kalorií. OK, a teďka představte si, podíváte se Monster, řeknete si doktor. Doktor, zdraví, léčí mě, ten bude určitě lepší, ne? 17 gramů cukru na 100 ml a 350 kalorií. Takže ještě o 110-120 kalorií více, než tenhle ten si vemte. Takže tam spíš toho doktora budete potřebovat potom, samozřejmě humor. Ale co chci říct, v podstatě zjednodušeně řečeno, když to jsou ty slazené, tak to má poměrně hodně kalorií. Když už se budeme bavit potom o těch třeba magnézia, jak jsme si ukazovali, má taky slazenou variantu, třeba jahoda malina, tu mám celkem rád, a ta má třeba na 100 ml 4,6 gramů cukru. Jenom pro představu, v minulosti, 10-20 let zpátky, jak byly Coca-Coly, Mirindy, Sprite, si pamatujete, tak měli 9 až 13 gramů cukru většinou na 100 ml, to byl standard. Takže těch 4,6 zhruba, snad se nepletu přesně, tak si vemte, že to je pořád polovina nebo třetina, takže pořád je to lepší a pořád to máte chutné. To znamená, když už to chcete s tím cukrem, najděte si to něco mezi, co vám chutná. Dívejte se na ty etikety, to se nezdá, ale ušetříte fakt kupu kalorií. Tak říkal jsem si, že vám to rovnou ukážu, když už máme ten video nákup. Koukejte, jo. Tady ta magnézia, vy jste si řekli, to je slazený nápoj, to je slazený, to je taky. To je jedno, ne, Marťo? Tady sekl jsem se, tadle má zrovna 4 gramy cukru na 100 ml, má to 1,5 litru. Tady kofola 8 gramů cukru na 100 ml, takže dvakrát tolik. Coca-Cola 11,2 gramů cukru na 100 ml. Takže si vemte, že to máte odstupňováno 4, 8, skoro 12. Takže můžete mít vlastně 3 tyhle a budete mít stejně cukru jako jedna tahle flaška třeba. Cca, samozřejmě. Nebo můžete mít 2 tyhle versus jedna tahle, jenom pro představu. A prosím vás, to není srovnání, já mám rád různé nápoje, jo? To vyberte si, co chcete. Ale učiňte edukovanou volbu, teď už to budete rozumět. Místo, abyste kupovali to, co koupila kámoška, nebo co jste viděli v reklamě. Tak tady máme farmářská stodola. Je tady v podstatě místnost se zeleninou, což je úplně super, perfektní výběr. A těm lidem v komentářích, co mi psali, že zelenina jedině z vlastní zahrádky. Chcete mi říct, že je reálné, aby jsme všichni lidé na této zemi jedli z vlastní zahrádky? Že bychom se uživili? Asi ne, že?
Takže když nemyslíme jenom na sebe a myslíme objektivně, tak proč hejtovat a proč si nevybrat každý to svoje, co je fajn? Nemluvím o tom, že zelenina, ať už je to z Lidlu, z Teska, z Deepu, kdekoliv, může být dobrá a nemusí být dobrá. Ale nelze to takhle shrnout. Pojďme se podívat, co tam máme. Banány, super vláknina, středně kalorií, výborná svačinka, ale to je vláknina a my chceme vždycky i bílkoviny. Takže zase k tomu třeba tvaroh, skýr, řecký jogurt a tak dále. Nezapomínejte. Koukejte, jo, tohle je úplně parádní věc, se mi líbí, že to je fakt chladno, což je ideální pro tu zeleninu. V podstatě tohle všechno, co se díváme na tomhle regálu, má fakt hodně málo kalorií a slušnou vlákninu. Můžete to s ní skupovat a bude to v pohodě. Tohle, zase ovoce, má ještě více vlákniny, ale trochu víc kalorií, protože má trošku více fruktozy nebo cukru, řekněme. Ale to není špatně. Prosím vás, ano, můžete ovoce a můžete ovoce i večer, jo? Stejně jako sacharidy můžete večer, je to o tom, kolik celkově sníte. Takže toho bych se vůbec nebál. Že zase vyberte si, co vám chutná, co máte rádi a o tom to přesně je. Tady třeba šery rajčátka mám celkem rád, mají fakt málo kalorií, kolem tuším 16-20 kalorií na 100 gramů. Takže jestli tohle má 250 gramů, tak tu máme odhadem kolem 50 kalorií, když to sníte celé. Což je slušné. Čokoláda má na 100 gramů 560 kalorií třeba. Tohle má na 100 gramů 20. Že si vemte, že můžete mít, když to fakt plácnu a zaokrouhlím, skoro 3 kila tohohle versus jednu čokoládu 100 gramovou. A to neznamená, že nesmíte čokoládu, ale učiňte tu edukovanou volbu. Mrkev, ta je taky super, hodně vysoký obsah vlákniny, hodně málo kalorií a dá se chroustat fakt ke všemu, dá se do všeho mixnout, třeba mrkvový koláč, zrovna teďka klientka vymyslela svůj vlastní, s tvarohem, fakt dobrota a koukali byste na ty makra. Brambory, ty mají taky úplně super makra, kolem 100 kalorií na 100 gramů, slušná vláknina, není pravda, že batáty jsou něco víc než brambory, je to velmi podobná potravina. Jinak koukněte na martinbarna.cz/videokurs. Mám tam teďka výbornou speciální akci, kde máte k videokurzu i v balíčku e-book, kuchařku, kde máte spoustu receptů, které ukloníte právě z těchto potravin. A taky je tam nový speciální e-book, otázky odpovědi klientů za poslední 10 let. A jako balíček se vám to fakt hodně vyplatí. Takže tady se naučíte nakoupit, videokurs vás naučí, jak to nastavit, abyste zhubli, aby vám to fungovalo. Jinak často klientům říkám, chcete mít pestrou stravu. Nevyřazujte z jídelníčku nic, co nemusíte. Takže pokud nejste intolerantní na lepek nebo laktozu prokazatelně, ne, že si to myslíte, protože vám to řekl kamarád nebo kou, tak to neodstraníte z jídelníčku. Chcete mít pestrou stravu a dostatek mikro a makroživin. Teďka třeba tady, když vidím to kivy mě napadlo, vždycky říkám klientu, zkus rotování potravin. Každý týden si dej 2 nebo 3 nové potraviny, které si moc nejedl. A zařaď si je do jídelníčku. A takhle máte jistotu, že co měsíc, to dva zařazujete nové potraviny a že to točíte a máte tu pestřejší stravu. A třeba kivy mě napadá, že moc lidí nejí, tak je to super varianta. Prosím vás, nepočítá se nová příchuť snickersky. Jo, spíše nějaká zelenina, ovoce, maso a takové ty základní potraviny, co mají ty bílkoviny, vlákninu. Tak tady máme mražené potraviny. Všeobecně klienti se často ptají, jestli můžou mraženou zeleninu. Určitě můžete. Často ta mražená zelenina může mít více mikroživin než čerstva. Že pokud sklidím zeleninu, někde ji dopravuji, potom ji vystavím tady třeba někde v čerstvé zelenině a nějakou dobu tam je, tak ona postupně ztrácí třeba ty vitamíny. Samozřejmě ale, když vezmu zeleninu, sklidím ji hned hluboce zamrazím, udržuji ji hluboce zamraženou a pak si ji Martin vytáhne a rozmrazí doma, tak může být fakt v dobrém stavu. Takže není nic špatného na mražené zelenině, to samé může platit i o rybách. Záleží samozřejmě i na jejich původu a na dalších věcech. To dneska rozebírat do detailu nebudeme, to ať si každý vybere podle vlastních preferencí, ale je to taky varianta. Když koukneme, tady máme hodně těch mražených potravin. I mořské plody jsou super, mají hodně minerálu a mají výborné makroživiny, většinou hodně bílkovin a nemoc kalorií. Počkej, moment, to vypadá docela dobře. Tak, moje oblíbená část, srovnání zmrzlin. Vemte si Magnum versus. Tu jsem prostě našel jinou zmrzku, protože jsem se díval na etikety. To není, že ona měla nad sebou šipku Martine, tahle má málo kalorií, i když je to tu napsané v tomto případě. Tohleto na celý kelímek má zhruba, zaokrouhlím to, 1000 kalorií necelých. Tohleto má 345 na celý kelímek. Já neříkám, že si nemůžete dát tohleto, já mám taky rád třeba tuhletu. Ale skoro 3 tyhle, nebo 1 tahle. A zase, učiňte edukovanou volbu. A když máte přísný režim a chcete si dát zmrzku a třeba vám sedne tahle, tak si dám radši tuhle, můžu se toho nabaštit a ještě mi tam vleze dost zeleniny a dalšího jídla v tom dní. Tak tohle je konec JIP nákupu díl 1 a těšte se na díl 2.